Gymnázium Jana, Valeriána, Jirzika. Někde měli jeskyně, někde pyramidy, někde i Eiffelovku, někde mrakodrap, ale u nás v Českých Budějcích jsme měli a stále máme naše gymnázium. Je to prestižní střední škola s dlouholetou historií a tradicí, založena biskupem Janem Valeriánem Jirzíkem v roce 1868 a řadí se mezi nejstarší gymnázia v České republice. V současnosti tuto školu navštěvuje přes 500 studentů, vysokou kvalitu výuky a příjemné prostředí zde zajišťuje 44 profesorů, 1 školník a několik uklízeček. Nenabízíme jen klasické vzdělání, ale celou škálu zájmových činností. Studenti si zde mohou vybrat z velkého množství sportovních aktivit, jako je například florbal, basketbal nebo volejbal, ve kterém dosahujeme republikových úspěchů. Minulý rok se podařilo našim volejbalistkám vybojovat titul mistryň České republiky a letos plánují titul obhájit. Ani milovníci přírody nebudou o nic ochuzení. Máme zde biologický kroužek Chrousti, který pravidelně podniká výlety a zúčastňuje se biologických soutěží. Na své se zde přijdou i hudebně založení studenti. Smíšený pěvecký sbor Mendík má již 70 členů, účastní se celorepublikových soutěží, vystupuje i v zahraničí, ale zpívá hlavně pro radost. Pro počítačové nadšence zde funguje programátorský kroužek Baltík a mnoho dalšího. Každý si zde zkrátka najde to své. Cestovatelský klub vedený jedním z našich profesorů vám umožní se i při studiu někam podívat, ať už pěšky, na kole, vlakem, nebo třeba na lodí. Pravidelně navštěvuje destinace jako je Rumunsko, Irsko, Německo, Anglie, Izrael, Itálie a další země světa. V blízkosti areálu našeho gymnázia je k dispozici vše potřebné. Doprava do školy není problémem, neboť autobusových zastávek je poblíž nespočet. Máme zde i papírnictví, Pekárny, kavárny, knihovnu, vinné sklípky, jídelnu, dokonce zmrzlinářství, cukrárny, i kadeřnictví, květinářství, zubní ordinace, prodejna motorek tetovací salon pro draky. nebo masážní studio. To vše máte na dosah ruky. Tento projekt není spolufinancován Evropskou unií.